Je to ten třetí, že jo? Ten nejvíc. Jo, jo. Takže ten si tady zamutujeme. Pak. Z klubovny serveru Games.cz se vám hlásí 86. podcast Fight Club aneb alias aka Klub Rváčů. Jsme tady dneska ve skromný sestavě, jsme tady jenom ve třech, v takový inovovaný klubovně. Doufám, že na ten Guillemovský záběr, který jsme tady vytvořili na šikmý webkameře, pěkný pohled. Jsem tady samozřejmě já, Lukáš Grigar, vedle mě sedí Petr Poláček, šéf-redaktor Games. Čau Petře. Nazdar. A počase zase tady vítáme našeho rezidentního hipstera, Farida Štármana. Čau, Faride. Čau. Sešli jsme se tady dneska, aby jsme si popovídali na poměrně čerstvý téma, který se týká otevřený konzole Ouya a pak s tím i trošku souvisejícím novým jakoby projektem nebo konceptem, nebo jak to nazvat, prostě věcí, kterou rozjíždí Valve na Steamu. Steam Greenlight se to jmenuje. No a nakonec se snad dostaneme ještě k takový reflexi zase nějakých nových oznámených filmů podle her, který by i mohli třeba dopadnout. Nicméně, než rozjedeme témata, tak se tě, Petře, tradičně zeptám, co je nového na Games, případně co ještě tak jako můžou lidi čekat, že se bude přes prázdniny na našich stránkách dít. No, přes prázdniny, já bych to tak daleko do budoucna se netahal, ale v zásadě nic novýho, převratného se letos. Tenhle týden nestane, kromě toho, že konečně máme hotovou větší dávku E3-kových videí, Pavel už je připravil dřív. Lukáš je teď otitulkoval, takže teď po zbytek tohoto týdne budeme vydávat trošku větší kadenci, než doteďka. Máme tam kolik? 4 kousky ještě? Nebo další 3, 4, tak nějak 4 a ještě další jsou ve frontě. A pak to už jsme tady týzovali a můžeme to znovu jako připomenout, že chystáme, nebo zakončíme to, nebo to vyvrcholí velmi pěkným dvoudílným reportem, prostě reportáží z Inxilu od Briana Farga, kde je vidět v pohybu jednak Brian Fargo a jednak i tam za ním běží Wasteland, jak to teďka titulku, tak jsem vlastně konečně ten Wasteland taky tak jako letmo viděl, ale hlavně Fargo tam říká velice pěkný a zajímavý věci, což jen tak někde neuvidíte. K tomu ještě bude článek od Martina, že? Jenom připomínám. A to je asi jak všechno. Na víkend jenom počítejte s druhým dílem Arcade Olé, což je, nebo s druhým, jo, s druhým, což je takový ten seriál, který představuje automaty, které jsou herně Honzy Orny. Teď člověče ani nevím přesně, o čem ten druhý díl bude, ale to je jedno, aspoň bude nějaký překvapení. Vyjde to v sobotu. Sobotu. Tak. To je tím pádem pro servis konec, servisní okénko, všechno. A tím, já už mlčím teď. Ne, to prosím tě ne. Pojďme se teda věnovat Ouye, nový konzoli, která se objevila vlastně na Kickstarteru. Já nevím, jestli jste o tom slyšeli předtím, než vyskočil ten Kickstarter. A když jsem včera to dával do toho scénáře, protože včera se ta zpráva objevila, respektive včera se ten Kickstarter rozjel, nebo předevčírem, teď nechci úplně zase lhát, tak jsem tam psal do toho scénáře, že si stanovili tvůrci poměrně vysoký cíl finanční, $950,000, ale že ve chvíli, kdy jsem to do toho scénáře dával, tak už mají $300,000, takže to vypadá dobře. Nadějně. Pak jsem ten scénář za hodinu upravoval, koukal jsem, že už mají $400,000, no a světe div se, teď v tuhle chvíli, já si to tady můžu tak hezky živě otevřít, můžete si klidně typovat, tady přítomní. Ne, tak jsme se na to koukali před půl hodinu. No, před půl hodinu. 2,6, po 100 tisíc víc. 2,600,354. 2,666,235 dolarů, s tím, že teda ten cíl, toho cíle dosáhli už včera. Už včera po 8 hodinách to mělo těch 950 tisíc, takže je to, myslím si, nejrychlejší nebo nejrychlejší rostoucí Kickstarter. Nevím, jestli zautočí na tu metu, která na, jako nejúspěšnějšího projektu, která je na nějakých 10 mega. To byly nějaký ty hodinky s Androidem. S Androidem Rotryskem. Třeba. Ale rozhodně budou útočit na rekord Tima Šefra, herní, který je nějakých těch 3 miliony něco. A je zajímavý, že vlastně opět teda bude
opět je nějaký úspěšný projekt poháněný Androidem, protože jádro týhle nový konzole, která má jakoby nějakým způsobem soupeřit s těma hlavníma, není to jenom nějaký takovej, nebo netváří se to jako plásnutí do vody, že pojďme si udělat tady konzoli pro mých pět kamarádů a sousedů. Tak já, jádrem té konzole je systém Android, operační, a co jsem tak to studoval, oni jsou kolem toho projektu, líbí se mi to už ta jejich otevřenost, nejenom, že to má být otevřená konzola a že už teď prostě ty informace, které tam na té Kickstarterové stránce jsou, tak jsou velmi konkrétní a velmi jasný, tak tam píšou vlastně kompletní specifikace té konzole, který... Kam mi zmizeli? Tady jsem je měl v tom scénáři, Petře. Já si pamatuju. Jo. 16 GB paměti. A v tom případě jsi to otevřu tady na tom Kickstarteru. Ale měl jsem to tam, vím to přesně. 486 procesor. Je tam Tegra 4-jádrový procesor Tegra 3. Jo, 4-jádrový. Giga tak. RAMky, 8 giga interní. 8. Flashe. Wi-Fi na HDMIčko, pochopitelně HDMI výstup, Bluetooth, USB 2.0, 1 jenom. Takže 2.0.1. 2.0.1. A hlavně, nebo ne hlavně, ale taky velmi pěkně vypadající ovladač, který teda jasně kopíruje takový ty klasický standardy, dejme tomu Xboxovýho ovladače. A má navíc dotykovku, aby tak byl kompatibilní se stávajícíma titulama pro Android platformy, které jsou převážně dotykový. Že? Což je vlastně další z hlavních motivů, který oni tam tlačí, že tím, že to teda běží na Androidu, tak vlastně všechny Androidí aplikace nebo tažmo teda hry, tak by s tím měly být, že jo, plně kompatibilní. No, to není úplně asi jistý, ne? No, oni se tváří, že toho chtějí dosáhnout. Takže to chtějí otevřít. Mně se stane často, že jdu na market prostě a řekne mi, s vaším zařízením tato hra není kompatibilní. No jo, tak když si tam lezeš s nějakou Nokia prostě do 6020. Ne, já bych jako tu debatu nechtěl rozvádět vyloženě tímhle směrem. Ne, tohle je jeden z největších problémů androidích zařízení, že jo. Což samozřejmě uvidíme, vzájemná nekompatibilita kvůli tomu, že prostě jeden má Android, teď plácnu, jo, číslo prostě 2.6, druhý má prostě trojku a tak dál, jo, to je prostě... Ale já myslím, že jasně, ale jako většinou platí asi, že prostě, že máš, když máš vysoký číslo... Tak by to mělo fungovat. A větší prostě jakoby systém, takže jako materiálně všechno, na čím seš jako dní, tak u mě to samozřejmě ukazuje u věcí, které jsou třeba primárně pro tablet, nebo jenom pro tablet, jo. Takže na tom smartphonu to prostě nějakým způsobem nejde kvůli poměru stran nebo něco takového. To důležitý, respektive to zároveň tak nějakým způsobem kontroverzní, je, už koukám, že tady v chatu to zaznělo, tak je samozřejmě fakt, že si lidi řeknou, počkej, jako to si můžu koupit tablet, nebo si můžu koupit notebook, připojím si ho k televizi. My jsme se tady o tomhle vlastně už bavili před startem podcastu, jestli tady ta UJA, jestli to není řešení už vyřešeného problému, nebo prostě zastoupení něčeho, co už tady je. Mně to tak nepřijde, hlavně proto, že ta cena té konzole má být 100 dolarů. Fragment toho tabletu, no. A to je právě to, co je na tom to nejzajímavější z mého pohledu a zároveň tak je to podezřelý trošku, jo. Jako... No ne, tak jako nemá to žádnou obrazovku, že jo. Tak je to, u toho tabletu, pokud bys si chtěl prostě nahradit tuhletu věc prostě tabletem, tak by to zřejmě šlo, asi by si sehnal i nějaký ovladač, ale v momentě, kdy nebude existovat platforma, tak asi se nedá předpokládat, že by někdo vyvíjel hry, které by podporovaly prostě fyzický ovladač. To je podle mě jeden motiv, jakože tím, že existuje prostě ta platforma nějakým způsobem někým prostě vlastněná, takže máš jakous takovou jakoby podmínky prostě pro to, aby ty hry vznikaly, to je podle mě jakoby hlavní motiv. A druhá věc je, že prostě oni je to prostě jen účelová krabička, takže i kdy byť teda asi zřejmě bude schopná třeba surfovat po netu, ale ty prostě se dostaneš v pohodě na cenu 100 dolarů, kdy konec konců Nexus, ten tablet, prostě za 200. Teď to tady někdo píše z okolností od chatu. To je prostě jenom dvakrát víc. Jasně. Já se na tom líbí jakoby ta věc, že to je prostě dedikovaný hardware, který, jo, jako mě, jako jasně, můžu to samozřejmě řešit tabletem, ale jde mi čistě o to uživatelský pohodlí, že prostě tablet mám na to, pokud bych měl tablet, abych s ním někde prostě camral, abych ho prostě s ním žongloval a půjčoval. Tady to prostě bude sedět u té televize, bude to prostě s tím nějakým plně prostě kompatibilní, je to samý jako konzole, můžu si k televizi připojit počítač, jo, který bude mnohem výkonnější, bude totálně otevřený, můžu si s ním dělat psí kusy,
ale jde o to pohodlí, který nabízí konzole, že tohle mi přijde jako takový docela ideální spojení dvou světů, nebo alespoň na papíře ideální spojení dvou světů. Trošku mi teda zarazilo, že ten výkon zase nebude tak velký. Já jsem si původně myslel, že chtějí, že v podstatě vyzývají nebo dorovnávají tu současnou generaci konzolovou, ne, a ne. Což jakoby v reálu nebude, že jo, podle ne. těch specifikací. V reálu to tak nebude. A jako z mýho pohledu, vzhledem k tomu, že to je teda jednoučelovní zařízení, asi nejdůležitější budou ty hry. Já prostě bych nepotřeboval takovouhle konzoli, kde bych mohl hrát v úvozovkách jenom hry, které jsou k dispozici jakoby na Androidním marketu pro tady tyhle výkonné tablety, jo. No jasně, že to... jako je lepší se dotýkat obrazovky, než prostě něčeho no, a přes drát takovou sledovat, jak se toho dotýkáš. Jako jo, prostě tam jde prostě o to, že v momentě, kdy teda tohle má být samostatná konzole, tak si představuju, že tam začnou vycházet prostě jak to říct, ne složitější, ale prostě jako méně jednodušší hry, než jsou ty mobilní. Co... A oni ani nemusí být, z mýho pohledu teda nemusí být extra komplexní všechny, ale měly by být optimalizovaný pro ten přístroj, to znamená včetně toho ovládání, který teda jako si beru, jakože fyzický ovladač je jako zásadní prostě jakoby upgrade, že prostě jsou určitý styly her, kde touch pad nefunguje, nebo, jo, prostě všechny věci, které jsou složitější, nebo nějakým způsobem na motoriku, zejména prostě akční hra, takové věci, jo, já teda nějakým zvláštním způsobem myslím, že na smartfony nefungují, byť vycházejí různý klony, prostě stříleček a tak dále. No je toho strašně moc, třeba Max Payne na toho prvního bych si teďka klidně rovnou z fleku zahrál na iPadu, ale já prostě... Jo, na iPadu, já jsem ti chtěl přijít domů, já ti ho pustím na PCčku. Ale ano, já si ho taky můžu doma pustit na PCčku, nainstalovat ze Steamu. A ty bys to nerozběh, ty nejsi takový haxor jako já. Dobře. Ale nemůžu to hrát, jo, ten ovladač je prostě zásadní dobrá věc na tom celým. Nicméně pořád jako úplně si nejsem jistý, že já osobně bych, přestože to bude stát jenom $100, že bych tyhle prachy dal prostě za krabičku, kde nemám tu jistotu, že tam budou vycházet nějaký hry přímo proto, nějaký prostě zajímavý hry, který no, nemůžu mít na něčem jiným. To bych čekal, že oni jako chtějí inspirovat to, že tam mají být hry z marketu, které už tam jsou teď, nebo ty dotykové věci, ať už hříčky nebo nějaký komplexnější. To je jakoby podle mě tam jenom zmiňují jakoby vedlejší, nebo jeden z hlavních, ale vedlejších benefitů. Já vím, ale ta konzole by tím, jak tlačí, že to je otevřený a píšou tam prostě hackeři, pojďte do nás, jako, že se na to vyloženě těší, že to vybízí k tomu, aby vzniknul nějaký jako nový segment, nebo aby si stáhli takový ty indie vývojáře, který třeba i jako, když samozřejmě můžou se realizovat na Xbox Live, ale ten proces tam, ten schvalovací a všechny tyhle ty, když musí jít prostě přes tu síť, tak je to prostě hrozný oser. Tohle by mi přijde jako perfektní hájemství pro tyhle ty, ale tak jako jo, já pro tuhle scénu. Já souhlasím, úmysly dobrý, jako je to úplně skvělý pozitivní trend, který vlastně se jakoby přelejvá teď do hardwareu přímo. Trend, který prostě je ten postavený na úplným se osvobození na velkých korporacích, prostě hudebníci, herní vývojáři, tady několik příkladů padlo, prostě dneska přes crowdsourcing nebo prostě nějaký podobný metody se díky sociálnímu propojení na internetu jsou schopní prostě ufinancovat takovýhle projekty. A to je skvělý trend, schopný. že se to přesouvá na hardware a ty úmysly jsou taky krásný, ale já si myslím, že byť prostě dosáhli svojí mety, která podle mého názoru je teda značně skromná, když se jako nad tím zamyslíš, a velmi rychle, a vypadá to, že to bude z jejich pohledu velmi úspěšný, co se týče jakoby na shromáždění těch financí, tak vyhráno zdaleka není, protože vyhráno z toho pohledu našeho bude, když skutečně vznikne kolem toho dostatečná nabídka prostě originálních her, které budou využívat prostě vlastnosti toho. A když se kouknete, kolik lidí vlastně si jakoby tu konzoli dneska předplatilo, tak se bavíme o desítkách tisíc, což je strašně nízká zatím jakoby uživatelská báze na to, aby někdo, byť jako prostředí je svobodný a
potenciálně hodně kreativní, tak začal jakoby seriózně uvažovat o to, že by udělal pro tu hru, nebo být jenom předělal se s tou Xbox Live, protože Xbox Live prostě to jsou desítky milionů. Tady jsou to desítky tisíc. No jasně, ale tak ta konzole je jako ví se o ní dva dny. Jo. Já vím, ale bude zajímavý to sledovat, jo, protože samozřejmě teď spousta lidí si myslím, opravdu se jim podařilo vygenerovat prostě skvělej hype kolem toho a ten nárůst je rychlej, ale otázka je, jak rychle se vyčerpá prostě ten počet lidí, kteří jsou takhle do toho nadšený, jo, a jdou vlastně jako zajíce v pytli. A teď ta konzole má přijít na trh v březnu a to jsem říkal, ještě než jsme začali ten podcast, pokud jde prostě, že někdo tamhle nějaká zpěvačka si udělá nahrávání desky nebo Šafr si udělá vývoj hry přes Kickstarter, tak on vlastně není úplně závislý na tom, kolik lidí si to vlastně předplatí. On vlastně financuje výrobu, produkci, prostě ty věci. A potom existují krásně etablované distribuční kanály, protože distribuje digitálně, takže prostě Amanda Palmer jde a hodí to na iTunes a hodí to prostě na Bandcamp a Shuffer půjde a prostě nejspíš to prodá přes Steam, ale tyhle budou muset řešit prostě distribuci fyzického produktu a to je podle mě náročný, takže pokud neprodají přes Kickstarter milion, tak co budou... Ale to není cíl jako toho Kickstarteru, že jo? Prostě, no, ale v případě hardwareu prostě no jasně, ale to, je to otázka, jo? To jo, ale jako jak to budou dál prodat? Nešli podle mě s tím, aby tady tu konzoli prodali, že jo? Oni jsou prostě nová firma a teď přemýšlím, nebo já si myslím, že je velice náročný prostě se s produktem dostat prostě třeba ve Spojených státech prostě do takových sítí, jako je, co já vím... Walmart. No to je jasný, ale no. To není něco, co by řešili teď, jo? Nebo respektive... No měli by to ale mít vymyšlený. Jako nějaký obchodní model asi mají, když no. Do toho lezli, ale prostě to není to, co by měl řešit ten Kickstarter takhle, že jo? No neměl. Nebo to můžou to rozesílat, já nevím, třeba budou prodávat jenom přes Amazon, to třeba mají takový deal, jo? Hele, to je právě to, co mě zajímalo, ten obchodní model, jo? Oni prostě tou hláškou jako... která třeba tobě přijde jako úžasná, hakeři, pojďte a pusťte se do toho, je to super otevřený. Mně přijde, že tím strašně alibisticky řeší to, že nemají žádný plán, co se týče jako her, který ukážou potenciál té platformy, což je podle mě základ, který musí mít. Přijde prostě několik titulů, který to budou v začátku prodávat, což jako obvykle... Killer. Jo, jako prostě něco, protože... Jinak, víš co, jinak pro ty výrobce je to Android 4.0, jo? To znamená, že oni v podstatě ti vývojáři nezávislí můžou udělat hru pro normální androidácký zařízení, protože to je ten samej Android, co bude pravděpodobně ten samej, co je i v jiných zařízení v tabletech a v mobilech a tohle budou brát jenom takový jako, jo, tak prostě se to tam přeportuje, nebo to oni si udělají a tak dále, jo? Že primárně ty hry jakoby se nebudou vyvíjet pro tohle zařízení, ale pro obecně prostě pro tu Android platformu, jo, což z mýho pohledu to tam nezajistí přísun těch jako special her. A já prostě konzoli, já možná se na to dívám jako zpětně, ale každou konzoli, kterou jsem si kupoval, mám pocit, že to je důležitý i ještě pořád pro spoustu lidí, tak je prostě fakt nějaký a co nejvíc jakoby těch zajímavých killer titulů. Tak jasně. Jo. Já, který jsem si PlayStation 2 koupil kvůli Okami, že tím jako rozumím celá no. Úplně. Jo. Takže na tohle jsem zajímavý. Jo. Oni zároveň ten obchodní model je zmatený. Oni tam jako říkají, že si budou brát prostě 30% stejně jako si bere Apple 30% prostě z nějakých tržeb. A kde to vlastně chtějí prodávat ty hry? No, to je přesně. Na marketu? No, na svém vlastním nějakým, jakoby udělají nějakou nástavbu, vypadá to nad tím Androidem, nad tím... A dostaneš se s tou krabicí taky na market? Asi jo, musíš, ne, když je to Android. Ne, to vypadá, že cokoliv bude fungovat na té krabičce, tak se bude muset, ať už automaticky, anebo nějak jakoby speciálně, to tam říkali, že to chtějí co nejvíc automatizovat, upravovat, jakoby, jo. Což znamená, pod tím já si představuju právě, že se tam dodává nějaká vrstva pro ten jejich special market, který tam. Tak rozhodně budu mít svůj, říkám, vlastní systém, ale Xbox Live, protože jedna z těch odměn, kterou tam máš, nebo respektive možná ta nejnižší, je, že si rezervuješ username, že jo? Což jako jasně signalizuje, že prostě... Já myslím, jako v té vrstvě prostě
UJA? No. UJA Games, nebo něco takového, jo? Prostě no. Speciálních, nebo prostě aspoň překonvertovaných věcí prostě přímo pro tuhle platformu. Ale zároveň si nějak, vzhledem tomu, jak funguje Android, kdy můžeš v pohodě prostě si stáhnout APK soubor z jakýkoliv zdroje, tak se dokážu představit, že by šlo, jakoby, nebo vůbec, že by se Google líbilo, když používají jejich operační systém, že by to tam byla nějaká zábrana k tomu, aby ses mohl dostat na market nebo jakýkoliv jiný zdroj. A tím pádem přemýšlím, jestli vlastně jako, jaký scénář to může být. Jo? Jako možná, že tady ta vrstva dedikovaný vrstě hry pro to třeba... Já jsem spíš o tom myslel, myslím, že nějaký formě to fungovat bude, ale možná, že bude mnohem větší použití téhle věci třeba opravdu prostě na ty existující hry, anebo úplně jiný aplikace, který si v pohodě dáš na telku. Že? Takhle, já si to a vlastně nahradíš takový ty internet, TV, jasně. No. Jako výrobky. Takhle, já si to představuju trošku, jak o tom mluvíš, to má Nvidia, že? V podstatě tady ta krabička je do značné míry podobná, jak se to jmenuje, Transformer Prime, já teda nechci dělat reklamu, ale je to jediný, co znám, že to je tablet, který má podobný střel, má tam taky platformu Tegra 3, teda prostě tu čipovou sadu uvnitř. Je to velmi podobný a jednak se s tím dostaneš jakoby na klasický market, můžeš si s tím kupovat produkty z klasického marketu a pak máš ještě takovou jakoby nástavbu, to je Tegra Zone, kde oni jakoby mají hry, které nějakým způsobem využívají specifických jakoby vlastností toho tabletu. No. Takže já si to představuju nějak podobně, akorát, že prostě Nvidia je docela velká firma. A jo, jako mluví se o platformě nebo prostě o nějakém vlastní softwarový nástavbě, jakoby něco podobného udělat něco jako Xbox Live, i když mnohem jednodušší. To se na mě nezlob, ale to je prostě jako, mám jako strašně velký úkol, jo. To není něco... Ale jako, myslím si, že jakoby krok správně se ne, jo. Možná, že tahle firma nebude globálně úspěšná, tak jak by se mohlo třeba zdát podle prvních dvou dnů, ale je to podle mě krok správným směrem a klidně se může stát to, co se stalo vlastně s handheldama, kdy vlastně příchod smartphonu, vlastně zejména Android, prostě platformy, úplně totálně prostě zabíjí dedikovaný handheldy od specializovaných firm, jako je Sony a Nintendo. Nebo ne zabíjí, ale prostě značně zmenšilo prostě nějakým způsobem to zahání prostě do nějakých jakoby oblastí, kde jsou jenom prostě pro velký hardcore hráče. A tady je prostě konzole, která může prostě způsobit teoreticky nebo prostě její napodobitele třeba od mnohem schopnějších nebo větších firm v budoucnosti, může způsobit, že to konzolový hraní nebo prostě to ten konzolový biznis, tak jak je nastavený dneska prostě od Microsoftu přes Nintendo posunej, v budoucnosti se může dostat do obrovských problémů díky tomu, že tady budou takovýhle levný zařízení na základě operačního systému, který je k dispozici prakticky zadarmo, že jo? Hele, jakoby to je fajn, jako to, co se mě, když o tom tak přemýšlím, protože furt ještě mě to tak jako vrtá hlavou a nějaký ty věci na tom se mi jako průběžně líbí, míň a některý víc, je to, že si řekli, udělali přesně to opačné, co dělají všechny firmy, co vyrábějí tablety a mobily, že? Který jsou výkonnější a mají světlejší displeje a tak dále. Udělali přesný opak. Oni prostě vzali z toho jenom jednu část, jednu funkci, prostě, jakou ty tablety momentálně mají, že? Což je prostě ta herní funkce. Osekali ten zbytek a udělali z toho, konzolně to přijde jako docela, někdo měl fakt jako v hospodě upíval jako super nápad, člověče. Kdyby, podle mě by do toho vůbec neměli cpát vlastní market ani z takového, měl by to vydat jakoby novej druh zařízení, který prostě má, který využívá toho, co už Android platforma nabízí, jako. Tím by si to značně zjednodušili, podle mě. Ale to by pak nemohli brát těch 30%. To by nemohli brát 30%. Museli by, jasně. A vůbec tam ta otevřenost té platformy je trošku jakoby nejasná z toho popisu, který je na tom Kickstarteru, protože oni tam prostě říkají, hackeři, pojďte do nás, ale zároveň říkají, že například, že je povinný mít aspoň demo verzi zdarma. A prostě stanovují tam určitý pravidla prostě a podmínky, které jsou jako sympatický, já bych řekl třeba
hrát zrovna s tou demo verzí. Nicméně jsou trošku v kontradikci prostě s pojmem otevřená platforma pro mě. Tak to úplně, já jsem tu otevřenou platformu pochopil hlavně, že jakoby ta konzole bude a to s těma hackerama, jakože pokud prostě si na ní budeš chtít nainstalovat Linux nebo dělat nějaký šílený věci, tak zatímco prostě PS3, že to postupně, nebo Sony to postupně skříplo, když zjistil teda, k čemu to lidi využívají, tak těmhle to bude jedno, jakože jednak tam budeš mít teda ten jejich nějaký market nebo ten jejich nějakou tu nadstavbu a vedle toho, co si s tou konzolí budeš dělat, jo. Je jako tvoje věc, jo. A pokud prostě se v ní budeš hrabat a naprogramuješ... No ne, tak pro mě je otevřená platforma tak, kdy prostě přijdeš a okamžitě publikuješ, když to tady se zdá, jo, že bude nějaký schvalovací proces, no, nějak, třeba jenom technických podmínek, jo, který to musí splňovat a evidentně i obsahových. A dál tam bude třeba podepsat smlouvu, ve kterým se teda jakoby developer zavážeš prostě k tomu, že 30% prostě jde do kapes těm těm lidem. Což je v pořádku, podle mě. Ona asi jinak asi se konzole nedá provozovat a je asi pravda, že je mnohem otevřenější, ale prostě bych byl opatrný s tím používáním slova otevřená platforma je podle mě osobní počítač. No jasně, typická. Ale já si prostě tak, jak jsem to pochopil teď, tak podle mě nebude problém, nebo prostě půjde, když budeš chtít vydat něco, co na té konzoli poběží, tak to prostě poběsíš někam na net, ať už z té konzole nebo odkudkoliv si to prostě stáhneš, nainstaluješ si tam to APKčko a totálně obejdeš tady nějakých prostě 30% a nějaký market, jo. A jenže to, to jako, jak dlouho si... Ostatně to už teďka, jako já mám na Androidu prostě nainstalované věci, které prostě nejsou z marketu, že jo. Ale tak, no, ale tak nikdo tě taky za to nebude... Odkrpnu tam prostě varování, no, že si to můžu taky podělat. Taky tě nikdo nebude soudit. Tam jde jenom o to, jak dlouho se jim to bude líbit, protože... No nesoudě, to není nic nelegálního přece. Není, no. Tam to prostě, je tam jenom musíš přijmout tu zodpovědnost, že prostě si ten telefon jo, možná tím poděláš, ale jako nic s tím co? Neporušuješ. Oni právě ti nedávají fakt jako tomu výrobci telefonu, který ty používáš, nebo Google, to fakt může být úplně jedno, co ty si s tím děláš. Jo. Tady jde o to, že oni to potřebují do určitý míry kontrolovat, co ty s tím děláš. A prostě potřebují, protože z toho chtějí žít potom. Oni podle mě jako na hardwareu samotným nebudou vydělávat, oni prostě plánujou vydělávat nebo jakoby profitovat prostě z toho, co se prodá přes ten jejich speciální market, přes to je těch 30%, jo. A... Je možný, že ten market nebude, nebo pravděpodobně nebude povinný, nebo určitě bude obejít, ale je možný zase na druhou stranu nabídne takový výhody, nebo prostě nějaký komfort, který, že oni už teď můžou počítat s tím, dejme tomu, že prostě si řeknou, nebo kvalifikovaně odhadnou, že prostě takovýhle procento her půjde mimo ten market, ale i to, co zbyde, prostě sedí prostě do toho obchodního modelu. Ostatně takhle to funguje u free to play věcí, kde vydělává asi, nebo takhle, kde mikrotransakce používá nějakých 5% lidí z toho celkového počtu. A je to dost, no, ale to předpokládá, že prostě tý konzole se prodá mraky kusů a čím víc, tak tím víc jim může být jedno, jako kolik lidí to obchází a používá to vlastním způsobem. No každopádně jste chlapci vzývali k obezřetnosti vzývali i tady na chatu Ringraid, kterýmu se nelíbí davový šílenství obecně, já nevím jestli... Tak mě taky mě, ne, ale mě, to, jako jasně, tohle ale je taková průkopnická je idea, to se mi na tom líbí. Já nemám pocit, že by se kolem toho stihlo zvednout davový šílenství, jako naopak na to všichni koukáme, je to čerstvá věc, těch lidí, jak zase podotknu i někdo jiný, tak rychlý, že jsme nestihli. Tak právě ještě, podle mě se ještě nestihlo zešílet, že ještě třeba nějaký davový šílenství přijde, ale že ty peníze, na to, kolik tam těch peněz je, tak těch backers, těch lidí, co teda na to přispěli, tak není zas tak moc. Teď tady v chatu bylo uvedené, že se to pohybuje kolem nějakých 20 000 a mě to dost jakoby svědčí o tom, že a dost, jakoby na rozdíl od jiných projektů, protože často vidíš, já nevím, Wasteland a jiných úspěšných projektů, že tam se jakoby nahnaly ty skuteční obyčejní hráči, teď to prostě nechce to znělo jak blbě, ale prostě lidi, co nemají po kapsách spoustu peněz na rozdávání, ale rádi přihodili $5 prostě, aby mohli mít Wasteland a sešlo se jich prostě tolik a tolik, že to nakonec jako se ty peníze složily. No a tady naopak jako vidíš, že i dokonce i ta nejvyšší, ten top tier, kde to je nějaký 10 000, tak už jako 3 jsou pryč, ne-li víc. Že podle mě tohle hodně jako oslovilo, že to neoslovilo DAF, ale spíš to oslovilo konkrétní lidi z průmyslu a ostatně i ty. Tak to bude pár desítek lidí v těch top týrech, ale jako je tam
17 000 lidí, co dalo $100. Což prostě není málo, že jo? A ty reference, které oni tam, já jsem teda si chtěl tady vystavit takový oslý můstek k těm referencím, co tam uváděli, tak ty taky jako neznějí. Respektive ty by mohly trochu, jak to říct, prostě ubezpečit, že tohle není nějaká šmíra, protože mluví tam jak třeba ten Brian Fargo, který teda evidentně je takovej tiskový mluvčí Kickstarteru herního, tak Jordan Mechner a Notch, autor Minecraftu, tam slíbil dokonce, nebo jakoby zahlásil, že pokud to bude dobrý produkt, tak tam jako naportuje Minecraft, jo, což samozřejmě by mohl být pokud to bude dobrý produkt. Jeden z těch killer apps. Ale líbí se mi, že jako jim prostě řekl a oni tam to je prostě, otevřeně uvedli. Hele, to je prostě pokud, já jako mluvit v případě kickstarterového projektu jako o úspěšným projektu, jak je potřeba vždycky zdůraznit, že úspěšný jenom z toho důvodu, že teda splnil tu hranici a nazbíral dostatek peněz. Protože jako potřeba varovat, že zatím z toho, stejně jako u těch her, že? Z většiny z nich nikdo pořádného nic neviděl, tady prostě jsou nějaký obrázky, je tam nějaký teda video a teda. My už máme samozřejmě Wasteland 2 dohrané jako bacha. No jasně, jo. Kluci nám to přivezli. Pořád prostě platí, že žádný z těch jako mediálně provařených kickstarterových projektů není venku, čili ta bublina, potenciální bublina ještě neměla šanci vůbec splasknout a proto třeba já vím, že se občas i na Fore Games lidi tak jako nějak ne stěžujou, ale trošku jako se čílí, že tamhle je super Kickstarter projekt, proč o tom nenapíšete? Jako, já už začínám mít pocit, že čím dál méně chci dělat jakoby reklamu prostě těm projektům, jakoby, a jako už to začíná, už to není jako informování o hře, ale je to prostě reklama. Ta hra není, tím, že se spustí Kickstarter projekt, tak ani jako není oznámená. Ona třeba ani není ve vývoji. Tam prostě začne být ve vývoji, až to bude úspěšný. Jo. Takže já se tomu čím dál víc bráním, pokud to fakt není super zajímavý, tak prostě ne, to je jasný, počkám, ale až to skončí, pak o tom informuju. Naším účelem ani cílem není zajistit těm projektům prostě. To samozřejmě můžeme jako jim vyjádřit sympatie, že jo? Jako no, takhle to dělá, že jo, Rock Paper Shotgun má ty svoje roundupy, kde to prostě dělají pravidelně, protože hod jako chtějí to podpořit, jo. Já chci jenom to, k čemu jsem vlastně i nějakým způsobem mířil, když jsem tady zmiňoval tu obezřetnost nebo tu výzvu k obezřetnosti, takže mi nepřijde, že když jakoby k něčemu takovému přispěješ, takže bys tím jako říkal shut up and take my money, jako bude to prostě dokonalý a já vám věřím a jste moji bozy. Prostě podpoříš něco, co ti přijde, že má nějaký potenciál. Samozřejmě jako určitě tam funguje nějaký prostě davový efekt a že lidi prostě se na to nabalej, normálka, ale jo, jako že mi nepřijde to jako nějaký, není nutný to tak dramatizovat, jo. Jasný, prostě jasný. Vidím něco, co si myslím, že by mohlo k něčemu vést, tak to prostě podpořím a uvidím. Jako jasně, že člověk je prostě, nebo soudný člověk si spočítá jedna a dvě a ví, že prostě možná dává peníze do něčeho, co ve výsledku buď dopadne nějak jinak, než on by chtěl, nebo to třeba nedopadne vůbec. Uvidím. Já myslím, že jako trošku dramatizovat je skoro na místě, že on to vlastně je takový unikát a je to potenciální prostě milník, jo. Jako je dost pravděpodobný, že to neklapne a nebude to nic velkýho, ale existuje jako určitá varianta prostě scénáře v budoucnosti, ve který tahle věc třeba může změnit celkem dramaticky, proto dramatizovat dramaticky prostě tvář herního průmyslu. Z důvodu té analogie, který jsem zmiňoval prostě u těch mobilních telefonů. Byť prostě tady je zásadní rozdíl v tom, že smartphony vyrábějí největší firmy na světě a tohle je prostě skutečně jako celkem malá skupina asi jako nadšenců. No. O to jakoby se ty jejich šance zmenšují, ale stejně tak některé firmy, které prostě v budoucnosti byly velký, začínaly taky jako na velmi skromných jako základech. Posledně pořád je tady ta varianta, že jedna z těch velkých firm si prostě řekne, že to je dobrý nápad a koupí to a nějak to integrují do nabídky svých služeb. Jako. No. To by pak prostě myslím řešilo spoustu věcí těch pozdějších, co oni budou muset řešit potom březnu 2013, kdy to mají dát na trh. A je taková jenom praktická, když ty teda jako jim dáš 100 doláčů a tím pádem vlastně získáváš jeden kus té konzole, tak je tam nějaká klauzule o tom, že potom ještě musíš hrát poštovný, asi zřejmě, jo, protože když si představím, že bych to jako udělal z Čech, tak
$100 bude stát jenom prostě poštovní. No, tam se, že jo, tak Kickstarter je furt jakože americký teda server, nebo prostě byť přijímá jakoby mezinárodní jako nějaký... Tak ty, jako u digitálního zboží, já už jsem několikrát prostě si jako no, jasně, ale vím, že... Lomeno podpořil, jo, jasně. No. Vím, že u spousty jakoby jiných projektů tam vidíš, nevím, jak to tady mají, jestli to tady mají nějak rozvedený, ale vidíš, že mají tam tady ten tier a v závorce prosíme mezinárodní přispěvatele, aby přihodili $15 jako shipping, jo. Což teda myslím si, že tady nebo nevšiml jsem si, že by to tady mělo nějak rozvedené, ale jasný, že tam asi... A jako zkoušel to někdo nějaký Čech si koupit, nevíš? Člověče, takovým... můžeme se teď tady zeptat protože, na čet, protože je klidně někdo... možný, že ti to vůbec nepustí, víš? Jako, že řekne, že prostě mi... Takhle, natolik mě to fakt neláká, abych těch $100 za to dal, to fakt ne. Já přemýšlím, že si to koupil místo tableta. Ne. Dáme chvilku, jestli nám někdo napíše něco na chatu. Možná budeme pokračovat, dělej. Fary taky budeme muset popůl. Jo, tak však už slyšíme k dalšímu tématu. Jo, dobrý, čas dobrý. 3/4 hodiny mám, necelých. Dneska jsem tady jako time keeper já. Jsi co, time naci? Jo, time naci. Mick Mage tady píše, že na Wasteland dával plus 15 dováčů na poštovný, takže asi všechno jo, v pořádku. Jo, to já taky, ale tam tady... Tam posílá nějakou krabici, jo? To, no jasně, to je krabice. Jo, no, ale tady u tohle konkrétně to někdo... Jo, tak to se Ujo. Ujo. Na Slovensku Ujo. By to mohlo mít úspěch, člověče. To bylo dobrý. Nová konzole Ujo. Mohli udělat Ujo a pak by mohli udělat ještě nějaký bundle, kde by byla nějaká válečná střílečka, to bylo Buja. Tak a samozřejmě u nás to bude Ouje. Ouje. Takže s výkřikem Ouje se posuneme na téma, který jo trošku souvisí, protože my jsme se tady v rámci té debaty o Ouje, o Ujovi, jsme zmínili, respektive Petře, ty jsi tady zmínil ten proces, jak budou nějakým způsobem filtrovat nebo vybírat ty hry nebo ty aplikace, které se tam mají třeba objevit. Něco podobného řeší dlouhodobě Steam samozřejmě a řeší to... Tak jakoby všelijak spousta už se objevila hlasů, že hry, které by si to zasloužily, tak neprošly tím sítem na Steam. Naopak hry, které za to nestojí zrovna nedávno, že se tam objevila nějaká věc, která měla nějaký úplně pekelný hodnocení a recenze a 1/10 a všichni se divili, jak se to vůbec na ten Steam mohlo dostat. No a teď asi Valve se někdy uplynulým, jak to říct, no prostě se chytili za nos. Uplynulým. Prostě jim to tam uplynulo a chytili se za nos. Tak jako když to uplyne, jak se chytí za nos. To dává smysl. A vymyslel něco, čemu říkají Steam Greenlight. Má se to týkat teda nezávislých titulů, který budou moct ty jejich autoři sypat do nějakého, tady je to hezky na Games pojmenovaný prosebníček, do prosebníčku, kde asi se budou snažit v podstatě, přijeme takový podobný princip jako Kickstarter, jenom teda tam nejde o prachy, nebo respektive ty prachy tam budou až v druhém plánu, kde se budou snažit nabalit nějakou fanouškovskou podporu, nebo teda podporu od lidí, kteří o tu hru stojí, a když Valve uvidí, že teda ta podpora je dostatečně velká, tak to na ten Steam plásnou. Je to tak? Chápu to správně? Steam Greenlight? V zásadě velmi zjednodušeně, jo. Tam jde o to, že... No, já jsem takový jednodušší, chápeš? Ne, jako to... Uplynulo zase. Myšlenka uplynula, zacpusy, no. Ne, tam jde o to, že Valve má samozřejmě nějaký schvalovací proces, že jo, těch titulů, teď mluvíme o nezávislých. Než je vydá na Steamu a ten proces, nikdo pořádně neví, co je náplní toho procesu, prostě určitě tam hra musí splňovat nějaké jako technické požadavky a tak dál. Ale nikdo neví, jak ten proces probíhal jako z pohledu kvality té hry, že jo. Tak jako známe tady prostě, já nevím, třeba Lukáš Macura a jeho tým. Vždycky říkal, jako kolikrát se jim stalo, že, nebo kolikrát, prostě minimálně několikrát jako vykládal o tom, že z nějakého důvodu prostě ta jejich hra na Steamu neskončila a oni se nedozvěděli prostě od Valve proč, jo. Valve to potom kdysi vysvětovali tím, že ten jejich proces není tak zautomatizovaný nebo tak rigidní, jako je třeba u Xbox Live, a že prostě to tam probíhá, nechci říct ad hoc, ale mají to na starosti různý lidi, různý skupiny lidí, takže proto ta
já nevím, nějaká kvalitativní laťka těch her není stejná, protože každý z těch lidí, co třeba tomu dávají tu zelenou, to je ten green light proces, že jo, celý, tak mají jiný preference a tohle je jakoby nějaký způsob, jak Valve využije komunitu a i samotní ty výváře k tomu, aby jim pomohli vybrat hry, o kterých se pak bude dát jako říct, že ano, o to bude nějaký zájem. A zároveň je to prostě taková forma nějaký jako virální marketingový kampaně pro ty tituly rovnou, že? Když ty lidi budou moct jakoby doporučit skrz výváře hry, který tam na zkoušku, jako kdyby chtěli ty vývojáře vyzkoušet, jak zdatní jsou prostě v propagaci sebe sama. Mě to trošku připomíná jako situaci, když jsou prezidentské volby a chceš udělat kandidáta na prezidenta, že musíš třeba pozbírat 10 000 podpisů. Jo. Je to taková jako analogická... A nebo jsou to v podstatě jaký primárky. Jako, jako. Takový, jo. Takový vyšlis v podstatě. Jo. Ono něco podobného totiž na Steamu je, nebo jako bylo, že jo? Jo. No. Akorát to nikdo nepoužíval. Jak se to jmenovalo a kde to bylo? No ne, tohle je prostě princip jako wishlistu, takového rozpracovanějšího, jo, že jo, celého. A teďka oznámenýho jakoby trošku s nějakým takým tím nějakým grandioznějším tónu, ale zase mně se to strašně líbí, jako to je super nápad. Jestli mám srovnat, jestli se mně víc líbí Androidí konzole a tady tohle, tak se mi víc líbí tady tohle, ale to je proto, že s tím používám tak nějak častěji, než jako... Já se líp dokážu představit, jak to bude fungovat. V podstatě víš dopředu, že to bude fungovat. No, přesně. No. Chci říct, že jako Valve, že jo, vždycky, když vytáhlo s nějakou novinkou, tak se kolem toho strhly velký debaty, ale tohle je taková věc, což teda teď trošku tady sabotuju to, proč jsem ji vybral jako do tématu, ale že k tomu se vlastně nedá říct nic špatného, ne? To je prostě pozitivní krok po všech stránkách a oni se tam samozřejmě, ty říkáš, že to je dobrý PR pro ty firmy, respektive pro ty výváře, ale je to hlavně perfektní PR pro Steam, že jo? A prostě že to zase je úplně nový kanál, jakoby, jak jasně, natáhnout lidi na Steam tak, a jasně, že to je, komunity. Jasně, že to je takový, jakoby kladácký prostě jakoby vývoj, že jo, protože my jsme se říkali předtím, že to připomíná takový, jakoby, že vlastně tam ta schvalovací komise, byť teda to není asi nějaký jakoby pevně stavený orgán, jak jsi říkal, tak působil jako jakási autorita, která má jakoby rozhodovat prostě za ty lidi, že jo, takže tady to je to jako taková demokratizace jakoby toho schvalovacího procesu, tak to je jako vždycky dobrý, no. A mi to připomíná, teda úplně mi to připomnělo takovou tu příručku nového zaměstnance, jak se ukazoval, že Valve myslí tak jako hrozně, jako že vlastně jakoby popírá vlastně my jsme to tady hodně tu autoritu a autority tam vlastně jakoby nejsou a všichni jsou si rovní a tak. Takže jako kdyby to jakoby tenhle ten princip jakoby byl v pozadí taky zároveň přítomný a chtěli to jakoby přenést i na svoje zákazníky do jisté míry. Je to pravda, no. Souvisí to dost tady s tou filozofií firmy. Takže si můžeme jim pogratulovat a těšit se na to, až tam budeme pluskovat a mínuskovat. Tyjo, teďka, a mínuskovat asi nepůjde. No ne, tak teďka, když jsme to označili za podstatě šprťáckou věc. Jako. Šprťáckou? Slušňáckou. Tak slušňáckou. Jako, tak už se mi to líbí. Rychlo šípáckou. No jistě, už se mi to líbí méně. Zdravíme rychle šíp na chatu. No. To mi se líbí víc právě. Tak Petře, pojďme k něčemu, co se možná nám líbit nebude, nebo možná už se nám to nelíbí teď, to je otázka. Protože po delší době se zase objevily nějaký propozice filmů podle her. A víme všichni samozřejmě, jak to s filmama podle her bývá. Vlastně pod tady tou novinkou nebo pod jednou z nich tak se objevila i debata, kde se řešilo, jestli vůbec byl nějaký dobrý film podle hry. Znova se tam objevily takový ty evergreeny jako Mortal Kombat, což je sice Bčko, ale myslím si, že dobrý. Silent Hill, Silent Hill má rozhodně něco do sebe a mně se teda líbil ten Prince nešťastný. Nicméně teď... To by se líbil? Mně se líbil. Jakoby ne stylem, že bych, jako není to moc dobrý film, nejsiš ale... Nejsiš největší. Ne, ale přijde mi, že jakoby to, co se mi líbilo na té hře, tak v tom filmu nějakým způsobem bylo, což považuji za pozitivní. A myslím si, že by z toho šlo udělat velmi dobrý film skrz nějaký střih a skrz, jo, jakože obsazení a ty akce, to mi šlo prostě docela dobrý. Jak to všichni hlavně kritizovali, jakoby, že to je... Tak on měl jako... Tříáčkový rozpočet ten film. No tak jasně, no. Ale taky se tříáčkový očekávání, což teda nenaplnilo, ale že prostě ty kritiky by přišly, že byly přehnaně přísný, že ten film si, že jako lidi se hrozně rádi svezou na tom, jako, nebo respektive dají to tomu filmu sežrat, i když si to vlastně nezaslouží. No. A zrovna v Prince mi přišel právě, že tam bylo vidět, že na tom ten Mechner nějakým způsobem se podílel víc, než jenom, že někde stál a
plakal do scénáře, který oni úplně seškrtali. A to je právě na tom to zajímavý, takový pěkný oslý můstek. Jedním z důvodů, proč Ubisoft si založil to svoje filmové studio. A já jenom teda dodám, že proto, aby mohli natočit Assassin's Creed, nebo respektive budou přítočit Assassin's Creed s Michaelem Fassbenderem a ta druhá hra, na kterou taky přijde řeč, tak má být Deus Ex Human Revolution. Každopádně důvodem, proč Ubisoft má svoje vlastní studio, je ten, aby si víc pohlídali, já nevím, jak to mám nazvat, jako převedení nějakých základních hodnot těch her jakoby do toho filmu, že? Což přímo navazuje na to, co si tady teď zmiňoval, že ten Mechner, že tam to Mechnerovo poradenství na tom filmovaném princovi, kterýho já jsem teda neviděl, ani nechci, bylo nějakým způsobem poznat, jo? Tak jako si říkám, jak dál ještě teda může jít ten Ubisoft jakoby v zachovávání tady těch jako herních kvalit. Člověče, a mě to vůbec nějakým způsobem neuklidňuje, nebo já nevím, jako to, že, právě, nevím. To, že prostě herní tvůrci držejí nějakým způsobem v šachu ty filmaře, když to řeknu, mě vůbec jako neuklidňuje. Naopak právě takhle, samozřejmě v momentě, kdy to dostal nebo produkoval ten Bruckheimer, tak tam prostě asi ten Mechner jako jedině může prostě korigovat k směrem dobrýmu, jo. Ale když si představím skutečně jakoby jako kvalitního a jenom, tvůrčí tým, jako jo. Jenom řeknu, že Mechner je scenarista jako dlouhodobě, jo, že prostě to je člověk, který to je pojď, další, má nějakou zkušenost. Jako navíc, jako to. Tak si dokážu představit a jako je to generalizování a všechno, co to se vnese. Jsme v podcastu, generalizuj kategorický. Dokážu představit, že ty prostě herní firmy, lidi z herních firm můžou být spíš jako omezující faktor. Jako konec konců prostě, co se týče vyprávění a příběhů, tak jako existuje řada her, který to dělá dobře, ale průměr je slabá bída, že jo? Vlastně, filmaři jsou na tom mnohem líp, bych řekl. No vlastně... to je super. Bída, taková silná bída. Slabá bída. Silná bída by byla dobrá, ale slabá bída. Každopádně vlastně, co obě ty zprávy spojuje, kromě toho, že teda se týkají sfilmování nějakých her, tak je ten důraz na to, jak tam říkají, že prostě teda ten Ubisoft tam v tom má jako silný slovo a že i ten Deus Ex, že budou spolupracovat velmi úzce s Eidosem, s tím montrealským studiem. Retweetoval to přímo i, jak on se jmenuje, ten jeden, teď si to francouzský jméno nevybavím, takže dejme tomu Jean Valjean, nebo tak něco. Jean Valjean. To možná bylo lepší říct, že si ho nepovat. A to jsem si měl rozhovor, jak on se jmenuje. Jean Valjean si většině pamatuje. No, omlouvám se mu tímhle. Jean-François Degas, teď jsem si vzpomněl. Jo, Degas. Tak přesně jak říkáš, Farde, jako není to rozhodně... Na jednu stranu člověk si říká, jako dobrý, tak aspoň třeba těm filmařům nějak jako vysvětlej, o čem ta hra je. Je tam ten vztah prostě k tomu svýmu dílu, což je asi určitě dobrý, nebo nějaký emocionální vztah, že pokud to hlídají, tak jako třeba asi se zaměří na to, že zabrání tomu, aby prostě úplně zmizel duch jakoby té předlohy. Ale co dál? Co dál? Jo, jak ten film... To dál by to měl dělat prostě někdo jako od fochu. Jasně, no. Prostě film je film a hry jsou hry, jako, ale... A z tohle pohledu teda jako Assassin, já jsem teda přiznám se Deus Ex jsem jako nedohrál, nebo ani jako neviděl prostě za první tři hodiny. To bylo moc těžký, za konzoli stavit. Já hlavně nemám čas. Ale u toho Assassina mi přijde, a ten Deus Ex právě stejný případ, že jako materiál by tam byl. 100%. By to jako, já musím říct, že teda reálně, když teď působí ten Assassin, už tím, že se s tím spojil ten Fassbender, který teďka hrozně frčí. No, to je takový davový šílenství kolem Fassbendera. Jsme byli na Prometovi, moje maminka z něj byla nadšená. Prostě, jo, hele, to jo. Všichni Fassbender. Ariec, zatracený. Ve výsledku jsou oba dva tyhle jako možná budoucí filmy na stejně potenciální úrovni, jo? Protože Ubisoft sice má svoje vlastní studio filmový, kde teda připraví, oni chtějí připravit v rámci toho studia všechny produkční materiály, prostě od scénáře, přes obsazení a tak dál, na čemž se teda Fassbender chce podílet, ale potom stejně prostě ten Ubisoft musí jít a musí na ten film získat prachy, protože oni do toho chtějí investovat minimálně sami. A u toho Deus Exe je to tam, kdo má práva, CBS,
Já, co jsem si tady poznával do scénáře, tak hlavně zatím stojí producenti, respektive jeden z těch producentů má na kontě Hitmana filmovýho, kterýho jsem neviděl, ale prej to teda tragédie. No Aleš, když psal ten text, tak jako v zásadě to velmi, velmi na rovinu řekl, že s tím projektem momentálně jsou spojení jako lůzři. Dost velký lůzři, jo. A to jsem, já, jako, když jsem koukal na ten trailer na Hitmana, tak mě tam strašně vadil ten jak on se jmenuje, zas jméno, který jsem zapomněl. Olifant. Má, jo, legrační jméno, Olifant. Jo. Co je na Olifantovi legrační? City Olifant, jo. Tak se mi na to strašně nehodil, ale jakoby působilo to na mě jako, že tam nějaký ambice jsou a asi teda, nebo evidentně se nepovedly, lidi tady v chatu to potvrzujou. Ale jako není to prostě Uwe Boll, jo. Jako je to přece jenom nějaká liga, kde se aspoň něco snaží. A dobře, tak se jim to nepovedlo. Jo. A zase Uwe Boll je jediný, který dotahuje do konce ty projekty. A který na tom, viděl? Já tady prostě jenom běží hlavou, kolikrát se taky. Podcastu bavil o tom, že nějaký film bude podle hry. A popravdě řečeno, pořád tady vzpomínám Mortal Kombat, protože žádný jiný nebyl dokončený. Ale tak ten Hitman. Hitman, no. Pán, to je asi nejnovější. Občas se něco povede, ale to je přesně ten důvod, proč třeba Aleš se to moc nevyhejbá, jo, a já mu to jako nějak jako nezakazuju, aby o tom napsal, protože ho to baví, že on jak píše i o filmech, tak no, se s tím navíc vyzná, takže to může napsat jako zajímavě, ale já jinak, jakoby, když je to na mě, tak já prostě většinou se tady tomu tématu úplně vyhejbám, protože v 99%, když jakoby se začne mluvit, tak ta firma si koupila práva na sfilmování té hry, tak to prostě nevíde. A většinou se to zasekne, je první scénář, pak se rozejdou s režisérem, kterýho si sežou, pak ta firma řekne, že už jako o to nemá zájem, tak se to prodá někomu jinému, 3 roky klid, za 4 roky to někdo vytáhne, začne ten proces na novo a nakonec stejně nic. Já mě zajímalo jenom, jestli jako my to takhle jako sledujeme, že jsme jako hypersenzitivní na ty herní jakoby předělávky. A nebo je to normální. Nebo se o všech projektech mluví takhle otevřeně, takhle brzo? No, ne, otevřeně, ale spekuluje se o nich, jako máš prostě... No, tak spekuluje, tak jako když je tam potvrzený herec hlavní role, tak nemáš, to... No, nemáš spoustu, no, právě, že i takovýhle projekty můžou dopadnout všelijak. Já prostě sleduju svoje oblíbený režiséry, třeba Petra Weyra, který byl, a viděl jsem prostě, když byl, měl dělat tamhle nějaký film s Johnny Deppem, bylo prostě podle jaký předlohy, Johnny Depp byl obsazený, že velká hvězda, a nakonec toho sešlo, Weyr z toho projektu odstoupil, ten film evidentně teď v nějaký fázi toho cyklu, kdy se startuje na novo, nejspíš jako jednou bude, a takovýhle spoustu, projektu je spousta, Neuromancer, že jo, se měl točit Robocop, prostě, který mimochodem, že Robocop, který teď běží, ten remake, jako už na něm dělají a nějak jako dopadne, evidentně, byť se to teda dost bojím, tak to byl prostě před pár let naspátek na tom projektu dělal velmi úzce Darren Aronofsky, kterýho bych já si teda dovedl velmi dobře představit jako režiséra Deus Exu, mimochodem. A taky prostě to chcíplo, že jo, a zase to jako ten zkus proběh. Takže podle mě jako je to docela běžná věc, běžný pokud stav. Se v tom pohybuješ, tak prostě těch projektů jako zaregistruješ nejvíc. Nejenom peníze, ale i čas je problém u těch lidí, že prostě nenatočí více jak 3 filmy do roka, že jo. Prostě tak a nemůže zároveň v jednom projektu utopit, že jo, no, prostě x let, pokud není vyloženě pošuk, nebo pokud to není nějaká jeho srdcovka, což tyhle ty licencované věci nejsou. Já bych si jenom to chtěl uzavřít, byť teda já se tady budu opakovat, nebo nevím, jestli tady v tomhle podcastu, ale určitě jsem to už někdy v nějakém podcastu říkal, že mě jenom jako překvapuje ta automaticky negativní, nebo dobře, nepřekvapuje, ta automaticky negativní reakce vychází z toho, že prostě do teď ty filmy herní stály za starou belu. Okay, ale nesouhlasím s takovým tím argumentem, že prostě to nemá šanci na úspěch, jako už z principu, podle mě. Jak ty s Farida říkal, ty jak Assassin, tak Deus Ex jsou prostě dobrý náměty, který se dají vytrhnout z toho herního prostředí a pokud by je zpracoval někdo prostě pořádně, tak to dobře, nebude to třeba velký filmový mění, nebude to nějaký Tarkovský, ale bude to třeba minimálně dobrý hollywoodský film a takových jako není nikdy dost. Já by to bral jako spíš jako tu hru, co by předlohu bych bral prostě na úrovni třeba nějaký povídky, jo. Což by třeba Assassin klidně mohl fungovat jako prostě sci-fi povídka, kdyby prostě původně to nebyla hra, ale byla to knížka. Mimochodem, to si dokážu představit, jo. Mimochodem, zatímco, ale když Uwe Boll točil Blood Rain, tak tam už dopředu bylo celkem jasný, že to prostě, jakože ten materiál je prostě řídkej.
To jo, ale musíš zase nechat, že Uwe Bollova jako nejlepší scéna Blood Rain, když je tam JD, viď? Jako s tou Blood Rain, to je naprosto nepřekonatelná vrchol kinematografie. No ale, chtěl jsem, jo, k tomu Assassinovi, jenom, že se objevily hlášky, nebo někdo navrhnul, jak by se vám pozdálo, protože ty seš fanoušek minimálně té série, nevím, určitě. Jak to má Petr, jak by se ti pozdálo, kdyby ten v tom filmu byl kompletně, nebo jako kompletně by vystříhli Desmonda, bylo by to prostě jenom historický drama, by s nějakýma sci-fi třeba prvkama, ale prostě ta rovina z té současnosti by tam prostě nebyla. Podle mě by to mohlo tomu jenom teda prospět, protože já osobně, jestli mě na té série něco irituje, tak jsou ty pasáže z budoucnosti. Ve hře ano, souhlasím, že nemyslím to, že tam jako vůbec princip toho vracení se, to je v pořádku. A ve hře mi nevadí ani jakoby střihový sekvence, které ukazují tu budoucnost, nebo současnost teda v tomhle případě. Ale poměrně pravidelně mě nebaví hrát jakoby v té současnosti. Až na pár víme, kdy, myslím, že tam byla scéna v Brotherhoodu, kdy, jestli se nepletu Brotherhoodu, kdy jakoby Desmond navštíví Koloseum nebo nějakou archeologickou prostě místo a hledá tam něco v té současnosti. Ale většinou to byla jako otrava, jo, prostě, nebo vizuálně minimálně prostě v nějakém skladě, když si to srovnáš prostě s historickým krásně provedeným městem. Ale v tom filmu by to nevadilo. Teda. Ve filmu myslím, že by to nemělo chybět. Jako, nebo vůbec, jako kdyby eliminovali tenhle ten prvek. Jakože on je z budoucnosti, tak by mi to přišlo jako výrazná škoda dokonce. Hele, z mýho pohledu, přestože herně je to ve srovnání se zbytkem hry jako nějaký promile, tak je to jako bez toho mě, bez tady tý uvozovkách sci-fi složky prostě mi celá série Assassin's Creed nedává smysl. No jasně, to by... Pro mě by to prostě pro mě by to najednou začalo být něco jiného. Muselo jako by se to nahradit něčím jiným. Jako. A to si dokážu představit, že by se dalo. Jo, jako... Jo, nějakou mystickou kravinou, že prostě se to dědí prostě jakoby z těch generací a byl by tam prostě nějaký záběr z Jeruzaléma. Tak asi, já si jakoby dovedu představit, že by tam uvedli ten proces toho vracení se, jakoby, kdyby to bylo v té současnosti. Ale pak už by to dál nerozvádělo, jakože to drama by se odehrávalo jenom akce, jo, drama, jasně, jenom jasně. V té minulosti. Ale jako by to bylo třeba prolog, musí to být jakoby intro, součást, jako může to nebejt součást, ale v tom případě už ten námět prostě není tak jedinečný. To je jasný. Tak hele, na tomhle uzavřeme naše témata, protože čas Faridův se lehce chýlí, tak aby jsme stihli ještě nějaký dotazy. Faride, ty si teď, prosím mě, ten čas už asi hlídej sám, nebo mám ti říct, až bude 3:15? Ne, já si ho budu hlídat sám. Jo, ale ještě stihneme nějaký otázky na tebe určitě. Perfektní. Respektive. Takže tam taková ta klasická kuřácká pauza. Kuřácká? Ano! Ne. Tak kuřáckou pauzu, hele, asi ne, já ještě tady rychle jenom zmíním, protože... Ty budeš stejně pak vybírat dotazy. Nějak to vymyslíme, jo, ale... Nemáš to jako dost dlouhý, že? Aspoň stihneme hlavně přečíst to, co přišlo do mailu, takhle. A chci jenom říct, protože jako takovou technickou vsuvku, že Blagen mi to tady napsal do chatu, ještě k tomu poštovnímu, jak jsme se bavili ohledně té UI, tak je to tam napsaný, jako by mají tam uvedený ty podmínky, nebo jak to funguje. Tak, ale teď si pojďme rychle přečíst dotazy, co přišly do mailu. Vy si zatím připravujte svoje do chatu, ale ještě mi tam, prosím vás, nepište, pač takový multitasking, já tady nezvládnu. Nepište je tam, aby je pak Lukáš musel sbírat. Tak hele. Zaměstnejte ho v pravý čas potom. A první otázka z mailu, tu jsem si tady uvedl, která není z mailu, ale je z Twitteru dokonce, to jsem si tak jako vyzkoušel, protože nás tam někdo menšnoval. Wow. Taký maniak mention. To asi moc jsem potěšil. Byl to Remoges. A ten se ptá, jestli neznáme nějaký open world RPGčko ve steampunk, dieselpunk, teslapunk hávu. Když tak klidně na chat napište nějaký doporučení, kdyby vás napadalo, protože... Open world RPG. Final Fantasy není moc open world, co? Ty člověče. Ale je to RPGčko. Ale... Šéfraktor PS magazínu, co byste chtěli. Steampunk, prostě říkám, steampunk se mi vybaví. No. Když se řekne steampunk, tak se mi baví Arcanum, což ale nevím, jestli splňuje podmínky open world, to není. Prostě. Anachronox je to taky není open world. No ale Anachronox... Jako, ano, můžeš, pak jsou tam fáze, kdy můžeš, nebo... No ty fáze tam docela jsou. No jsou, kdy můžeš cestovat kam chceš, ale není to jako... Na druhou stranu Anachronos není steampunk, to je cyberpunk, který je řízený nějakým úplně... No je tam hodně steampunk. Bizarpunk, jako jo. No ale ta pára tam je taky, jako... To je manga cyberpunk. Ne, tam z Japonců naštěstí právě moc není, jako, ale... Ale tak jako, když už nic, tak tyhle dvě hry... Richard Garriott, když si prohlásil, že jedno z jeho nejoblíbenějších RPGček je Thief.
tak on Richard Garriott občas taky má jako slabší chvilky evidentně. Ale kdyby jsme na tohle přistoupili, tak to je, no, Thief je steampunk. No je, no. Tak vidíš, no. Thief punk. Koukám, jestli tady lidi něco nedoporučujou. Píšou, že Final Fantasy 12 je open world. No, jinak vidíš, se podívou, teda, co všechno za punky ještě, co, jaký, všelijaký punk ještě není dead, třeba hamster punk. Tak to závám Pavlovi, ten se tak orientuje. A asi nás teda, asi se nejbavíme nic dalšího. No, jako, je pár takových onlinovek, který s tím koketujou, no, ale zrovna ta Terra, kterou teďka se s ní potýkám, tak ta je taková jako trošku pod parou designovaná, ale... Co, jo, a McMage doporučuje Thunderscape, ale to je dungeon, ne? To je dungeon. No, ale jako ten se odehrává na povrchu a jako do jistý míry splňuje ty náležitosti a je to výborná hra teda mezi námi děvčaty. Tak si tady s děvčetem Mikem podej ruku virtuální. Akorát, to už jsme si kdysi podávali, já jsem z nějakého důvodu, v nějakém záchvatu... Mu podal ruku? Ne, v nějakém záchvatu jsem prostě se díval na videa z Thunderscapeu, protože jsem nevěděl, kde se to dá koupit, na Gogu to není, tuším. A prohlížel jsem si videa, házel jsem někam na Twitter nebo na Facebook jako odkaz prostě na nějaký video z toho a pak jsem myslel, že to je natočený od Mika the Mage, že? Mm-hmm. Takže tak. Tak, já se každopádně posunu na další otázku, tato už je přímo z mailu, bohužel zrovna teda je taková nešťastná, protože jenom nezmíním, Koňomrt nám totiž napsal, jestli jsme slyšeli o hře Automation, jaký na ní máme názor a je to prej tady píše nějaký Car Company Tycoon Game. A my jsme to ale nikdo nehráli. Možná to vyzkoušíme. Takže zajímavý tip, jako. Zajímavý tip. Děkujeme. Automation Game, pokud byste někdo scháněli, ne Steampunk, ale Car Company Tycoon Game, tak a Automation. A to Tycoon Game už vychází o dost méně než kdysi, že jo? Nebo no, je to jenom můj dojem. Nebo oni se přesunuli všechny tady. Jo. A nejsou to ale klasický Tycoon hry. Jsou Farmville, že jo? No jasně, no. No ne, všechny ne. Každopádně trošku s tím souvisí další otázka, s tím, co tady teďka tady kafráte. Kuba se ptá, respektive píše, poslední dobou jsem dostal chuť na nějakou pěknou strategii, ale zjistil jsem, že za posledních pár let jsem moc her ve stylu Command & Conquer, u kterých jsem trávil mládí, prostě se nějak přestal dělat tady té formulaci úplně nerozumím. Jedinou těchu mi na chvíli poskytl Supreme Commander a jeho pokračování, avšak stejně dostávám pocit, že se tento klasický žánr spíše vytrácí. Jak jste na tom se strategiemi vyrváči? Hrajete, vzpomínáte s láskou, případně na kterou? A doporučili byste mi nějakou dobrou strategii z poslední doby? Škoda, tady Martin, náš rezidentní expert přes Real-time strategie. Ale oni vycházejí, akorát ne ty velký, prostě moc. Těch je bohužel málo. Heroes asi nebere, že jo? Ale těch indie, jako v té indie rovině, nebo v té jakoby rovině těch menších, ne, trojáčkových her, ty real-timeovky jsou, průšvih je, že jako, když se řekne strategie, já jsem minulý víkend hrál akorát Transport Tycoon, že jo, takže já nějak jako spíš... A to je podle mě úplně jiná potřeba, no, jako jasně, je naplněná Tycoonem a RTSkem. Jako. No právě. Podle mě to hraje úplně jiný lidi. No jasně, vlastně, určitě. Kedaro tady zmiňuje, že budou End of Nations nějaký. A já, no, škoda, že jsi napsal z poslední doby, protože jinak bych tady znova zapropagoval svou milovanou Star Command Revolution, kterou propaguju kam jako přijdu. Hrozně nedoceněný RTSko. A výborný. A myslím, že to je hratelný dneska, ale jako je to samozřejmě ta grafika, je prostě v podstatě 640-480. No, já říkám novou, jako to tady můžeme probrat jako spoustu. A ještě navíc je problém to rozběhnout, na rozdíl. To je jako zrovna hra, která se teda dost spouzí tomu, aby fungovala. Bohužel. No. Napadlo tě něco, Petře? Ne. Tak proč ho otvíráš? Tak zdržuj. Přesně. Petr Barák nám napsal, nás tady tak jako velmi hezky pochválil, za což děkujeme, a ptá se starší generace v tomto oboru dnešní třicátníci, takže my, kromě Farida, často říká, že dnešní hry nejsou tak dobrý jako dřív, že jde především o grafiku, jako bych teď slyšel Mika Mage, že se tak zpozornil, technickou stránku, ale hratelnost a délka hry je horší. Je pravda, že dřív mě hraní bavilo víc, dnes jen minimum z velkých her dohraju až do konce, z poslední doby třeba Mass Effect 3 nebo Diablo 3. Nevím, jestli je to třeba tím, že jsem na rozdíl od mládí náročnější, ale ty staré hry mě baví pořád, i dnes na rozdíl od většiny nových her. Třeba strategie. Proč jsou starší strategie mnohem lepší než ty nový? Proč nabízejí více možností a lepší hratelnost? Nevím, kde je ten problém.
No, abych se zeptal právě sám sebe, jako v tom, to, jako, jak to máme mi rozhodnout za něj, proč se mu něco líbí mín, než nebudu. Ne, tak jako zmiňuje tady věc, která se opakuje do nekonečna a slyšíš ji na každém rohu a já na to mám za sebe jedinou odpověď, že jsem na rozdíl od mládí mnohem náročnější, na rozdíl od mládí nemám tolik času na hry a zároveň teda mě některé staré hry už dneska zdaleka nebaví tak, jako by mě bavily kdysi. A navíc se to netýká jenom her, přece tady ta nostalgie, prostě jako co prožiješ jako věci, které jakoby zažíváš poprvé, tak prostě fungují úplně jinak než později. No. Jako jo, určitě nějaký úpadek je, nějaká komercionalizace, takovéhle věci, ale myslím si, že úplně nejzásadnější je tohle z toho. No jasně. Saint Etienne mají teď jako krásnou písničku, ve který prostě vzpomínají na hudbu, kterou prostě poslouchali, prostě když byli malí a že já nevím, hledali prostě dům Petra Gabriela v Londýně a je tam taková věta prostě, kdy ona říká, zajímalo mi, až se mi narodí dítě, jestli bude pro mě Mark Bolan pořád tak důležitý. Jako tu otázku si kladli už jako teenageři. No jasně. A mě, správně to odhadli. Jako. Ne, mě na tomhle přijde úplně jako takhle. Ten Petr tady píše, že ty staré hry nabízejí více možností. Otázka je, jestli lepší hratelnost. Jako jasně, že se to posunulo a že prostě je tady vlna toho zjednodušení pro úplně novou sféru hráčů, která prostě dřív jako hry nehrála, ani o nich nevěděla, ani nebyla na světě, ale mě na tomhle přijde nejvtipnější, přesně to ilustruje to, co jsi tady zmínil v té písnice, že už tolikrát se mi stalo a už prostě protože se točím kolem her někdy jako profesionálně prostě někdy od 20 nebo kolika, tak už jsem jako zažil asi 3 nebo 4 vlny, kdy prostě chodím na fora, čtu si tam nějaký debaty a někdo tam píše, prostě je tam recenze nějaký nový třeba střílečky a někdo napíše, jo, kde jsou ty časy, kdy jsem hrál prostě Soldier of Fortune, ty starý klasiky. Já si pamatuju Soldier of Fortune jako novou hru, která byla úplná blbost a jak jsme na ní nadávali, proč už to není jako, jo, a byl tam zase ten skok, jako, a teď zase prostě to máš lidi, kteří vzpomínají na to, že jako jo, zlatá herní éra kolem roku 2000, když prostě herní časopisy byly silný a vycházely samý pecky, jo, a já si prostě pamatuju na rok 2000, kdy jsme vzpomínali na rok prostě 90, jo, jako tak to je prostě dokola, jo, a zároveň prostě znám starší lidi, než jsem já, jako třeba Farid, který prostě vzpomínají prostě na 60, že jo, když prostě jako hráli, brali u toho LSD. No, já bych doporučil Půlnoc v Paříži, jako takovou jako povinnou diváckou film, no, na tohle téma. A tohle mi teda přijde jako úplně zásadní. Tak a protože Farid už pospíchá, tak teda rychle prosvištíme ty dotazy na něj. První je velmi snadný od Filizora. Anna Calvi nebo Annie Clark? Anna Calvi. Anna Calvi. Tak a teďka něco teda o hrách. Jo. Protože M. Falta se ptá, jestli takhle, co pak teď Faride hraješ za hry? A jestli, co tě nejvíc dostalo? A co říkáš na Dark Souls, jestli jsi měl tu možnost? Ne, Dark Souls jsem nehrál, takže k tomu se nemůžu vyjádřit. Hraju Broken Sword. Konečně vydali na Androida. A já vlastně bych měl asi dodat, že tohle je účast tohle podcastu, je první bod mojí dovolený. Odjíždím na 12 pracovních dnů pryč a tak jsem si říkal, co tam budu hrát, tak jsem byl rád, že Broken Sword, který jsem nikdy nedohrál, byť jsem ho asi 3x začal na různých platformách, je už k mání. A abych jakoby se zahřál, abych prostě nemusel překonávat ty počáteční potíže přímo na místě, tak jsem už začal včera. Je to teda jako moc pěkná verze, musím říct. Je taková, má to asi 600 MB, což je asi víc, než měly všechny díly na PCčku. A tak jako se těším na adventuru, no. Pak už toho moc není, no. Tak ještě bojuju s Mass Effectem trošku a s trojkou, no. Jakože bojuju, nemyslím tím, že bych to neuměl, ale je to takový hrozně rozkouskovaný, no. Tak jako většinou tak půl hoďka až hoďka jednou, dvakrát týdně. A to je všechno, na co mám čas. OK. Tak v tom případě už jenom zbývá se zeptat, respektive Miro se tě ptá, na takový evergreen, kde si přišel ke své kšiltovce a proč ji sebou všude taháš? A je to ta původní? A to už jsem se říkal, je to ta původní. Tak mu to když tak zopakuje, je šťastný. No, bylo to na E3 2000, nevím, 5, 6, 7, tak nějak.
na Sony Party při odchodu jsme dostali, každý host dostal igelitku s pamětihodnostmi. Lutem. A tam jsem našel tuhle tu kšiltovku, tak jsem ji jako nasadil na hlavu, i zbytek igelitky jsem zahodil, protože tam byly nějaký provokační CDčka a od té doby jsem ji prakticky nesundal. A teď teda jako zašla ještě teda výrazně během víkendového pobytu na hudebním festivalu, protože to se konalo na letišní runwayi, a která odrážela prostě to sluníčko, takže místo 35 stupňů tam bylo asi 45. A takže se asi tak jako 20krát propotila. Jsem si do ní utíral obličej. A pořád drží, no. Takže proto jí sebou všude táháš, protože drží a nejde prostě v podstatě sundat. No nejde, no. Tak, to jsou všechny dotazy na tebe, takže jestli chceš vystřelit, tak můžeš vystřelit, ale no. Nebo ještě tady můžeš být na ty zbývajících tak řekne, pět. Řekněme... Tak ještě dáme, že mám pět minut. No. Tak ještě dáme. Něco z toho. Protože Castro, respektive některý budou asi velmi rychlí, jako třeba tenhle, Castro se ptá, jestli byl Deus Ex Human Revolution úspěšnou hrou z pohledu prodejů a jestli můžeme čekat další díl. Jo. Co jsi napsal? Můžete objasnit, jak funguje vybírání komentářů na hlavní stránku pod článek? Vybírání komentářů funguje... Divně. Ne, je tam jedna věc, která na tom není úplně v pořádku, ale jak funguje velmi transparentně. Automaticky se tam objeví po nějaký chvíli komentář, který má nejvíc plusek. Bohužel je tam ta chyba, že se tam objeví i ten, který má nejvíc mínusek. Prostě ten komentář, který má nejvíc jako nějakých volasů. Jak jsem říkal už několikrát, ty diskuze jsou dělané globálně pro všechny ty skalácký projekty a Bizy, což je člověk, který ty diskuze sám jakoby naprogramoval a dělá je, stará se o to, je teď zasekaný prostě jiným projektem a tohle nemá prostě čas momentálně opravit, jo. Proto teďka v poslední době mnohem víc tam vybíráme ten komentář. My, já a Aleš, ty taky, Lukáš, prostě jako vybraný lidi, můžou označit komentář, který má být na hlavní, vidět prostě na homepage pod tím článkem. A logicky vybíráme jako nějaký, který nám přijde zajímavý, nebo není to prostě nějaký jako výkřik do tmy, že? Já zásadně ocením komentáře, který jsou dobře sformulovaný, že to může být klidně názor, se kterým hluboce nesouhlasím, ale to taky, když je to ale... pregnantně sformulovaný, tak jsem nadšen. Tak, Ringrate se ptá, jestli vzpomínáme někdy na první Xbox nějakého hry Kingdom Under Fire, Heroes, Crusaders? Já na první Xbox vzpomínám kvůli v podstatě kvůli dvěma hrám, respektive kvůli jedné hře a teď mě vypadlo jméno, tyjo. Nebylo to od Rare? Ne, je to rally hra od DICE, vyšly dva rally díly. Sport rally Challenge. Sport, přesně tak. První díl vyšel i na PCčko a tuším, že je zpětně kompatibilní i s Xbox 360. Druhý díl prostě kompatibilní s 360 nikdy neudělali, nevyšlo to na PCčko. A strašně mě to štve, protože to je naprosto vynikající hra. Tak to je jakoby hra, kvůli který vzpomínám na Xbox. OK. Já první Xbox mě minul. Já jestli něco vzpomínám, co souvisí s první Xboxem, tak je to Halo, který jsem hrál na PCčku. A přišlo mi super. Do roli směřoval ten dotaz na mě, ale asi se o něm můžeme pobavit všichni. Navazuje na to, jak se tady někdo ptal v e-mailu na ten úpadek herní a tu nostalgii a tak jestli si myslíme, že existuje nějaký úpadek ze strany herních médií, že producenti či šéfredaktoři se podle něj chovají na Twitteru jako prasata. Což jsem teda úplně nezaregistroval a nevím, jak by si to souvisí. Producenti a šéfredaktoři? No. Konkrétně teda tady naráží na nějaký český lidi, který nebudu jmenovat z hlediska korektnosti. Tak on, když dřív Twitter nebyl, tak se nemohli chovat jako prasata. To je dobrá připomínka. Ale já jsem rád, že samozřejmě do toho nepatřím, že já na Twitter nic moc nepíšu, takže...
To je pravda, no. A to je od tebe hrozně prasácký. Jo, takhle. Tak. Jako myslím si, že to spojuje věci, které spolu rozhodně nesouvisí. Jako, že to, že se někdo chová někde na Twitteru. Ne, hlavně má pravdu Farid v tom, že prostě Twitter je jako záležitost posledních 2-3 let. Si představ, co by psali na Twitter třeba první lidi ze Skor. No. Třeba takový Andrej, to by byl hodně zajímavý Twitter. Jako. Nebo takový Ludvík, ale každopádně myslím si, že jak se to týká i toho herního trhu, nebo toho těch her konkrétních, tak v herních médií je to tuplovaný, to, že prostě jich přibyl takový počet, nebo takových těch poloprofesionálních a blogů a co já vím čeho ještě, tak to prostě rozmělňuje tu kvalitu, že jo? Nebo respektive prostě přibylo spousta s prominutím sraček, to též ve hrách. Tím pádem je ten pocit, že toho dobrýho je málo, je prostě tímhle deformovaný, si myslím. Chlapci tady kývají hlavou. Ale kdo ví, jestli můžete vyhřit takovýmu praseti, jako je Petr. Tak Petře, ale dotaz na tebe. Jsi mi připomněl můj oblíbený vtip. Jako, slyšel jsem o tobě, že se chováš jako prase. Dotaz na tebe, Petře. Když už jsme u těch prasat, bude recenzovat Secret World Karel Drda? No, zatím to vypadá, že jo? Na Twitteru se o tom zmiňoval, takže se zmiňoval, že v kontextu toho, že to bude psát k nám. Vidíš, to je pravda, teď Karel je prase, je na Twitteru, takže to platí, že jo? Ne, Karel je takový pašík, ne prase. Karel by sám o sobě řekl, že je prase. Tím bych ty otázky uzavřel. To je pravda, to je na něm, to je jeho, myslím, hlavní kvalita osobnosti. Tímto otázky můžem uzavřít, můžem tím pánem vypustit asi Farida, když tak... Asi jo, když mi vyháníš, tak asi. No, přesně, ne. 44, tak jako vystřel. Já už jsem poslal SMS-ku, jakože trpělivost a tak, ale jako je to rozumný. Jenom teda zamávej do kamery a rozluč se prosím do mikrofonu. Ahoj, čau. Perfektní. Tak a teď zmys a počkáme, až odejdeš a vyhlásíme soutěž a takový ty věci. Díky moc, Faride. Tak děkujeme. A pěknou dovču. Užij si volno. Čau. Konečně odešla ta komerce, viď?